Ahoj. Tak nám už přituhuje. To teď teda mám na mysli přírodě, že už nám přituhuje. Takže budu čím dál tím víc zakuklená na těch videích. A chtěla bych ti nadále přinášet videa z přírody, protože vnímám, že příroda má krásnou energii, hladivou, osvěžující. A že to má smysl to natáčet venku. A tak uvidíme, jak se to bude dařit. Jako potom při nějakých nižších teplotách, jestli to půjde, tak se budu snažit natáčet videa i během zimy. Tak uvidíme. Dneska bych ještě chtěla trošku navázat na to video, kde jsem mluvila o zpomalování. A chtěla bych trošku se povinovat tématu, kde vzít víc času. Myslím, že tohle je celkem aktuální skoro pro každého v dnešní době, protože tahle doba je šíleně rychlá a není snadné nejen se zpomalovat, ale vůbec najít čas na věci, které jsou pro nás důležité. A je potřeba říct, že hektika nám neprospívá, že jsme bytosti, které nejsou stavěny na hektický styl života. A pak se to samozřejmě jako odráží v mnoha rovinách, to, že nežijeme dle své přirozenosti. Jak na zdraví, tak na psychickém stavu, na kondici, na tom, jak se cítíme, co jsme schopni tvořit a tak dál. Jak najít dost času? Pokud budeme čas vnímat chronologicky, tedy z toho hlediska, že jeden den má 24 hodin a krát 60 minut a krát 60 vteřin, a že je to nějaká konstanta nebo ohraničené množství času, tak je potřeba říct, že nemůžeme dělat všechno, k čemu nás život dneska tlačí a k čemu nás třeba tlačí jiní lidé a naše nějaké představy o tom, co bychom všechno měli zvládnout. Je potřeba si stanovit priority, a to především. Sednout si a zavnímat si, co je pro nás to nejdůležitější. Přebrat si to a tomu vyhradit ten čas. A znamená to zákonitě, že něco z našich životů musíme pustit, nebo něco omezit, nebo něco nedělat. Jo? Já teďka budu mluvit z vlastní zkušenosti, protože myslím, že to je takový asi jako nejpřínosnější, když uvidíš třeba, jak konkrétně to dělám já. A můžeš se podle toho navnímat nějaké možnosti, jaké třeba máš i ty. Tak, já se přiznám, že jsem odjakživa byla celkem pořádku milovná, ale pak mě život přes spoustu různých zkušeností dovedl k tomu, že už nutně nepotřebuji žít v vypiglované domácnosti, takže já třeba jako čas a energii šetřím, takže moc neuklízím. Rozhodně u nás teda není nějaký jako šílený svinčík, ale prostě úklid mě osobně radost nedělá. Já při něm energii nečerpám, až na vzácné výjimky, kdy mě tak dvakrát do roka posedne nějaká zvláštní síla a jdu třeba vyklízet špajsku nebo něco takového. Ale většinu času prostě pro mě úklid je taková jako činnost, která mě nenaplňuje, nepřináší mi radost, nerozvíjí mě žádným způsobem, beru to jako takovou jako nutnou údržbu, ale nic zvláštního z toho nezískávám. Takže úklid omezuju na nejnižší možnou míru. Je to proces postupný, takže to, k tomu jsem jako dospívala nějaký čas. Vzpomínám si, když třeba kamarádka kdysi
říkala, že nežehlí, že prádlo povisí tak, aby bylo co nejvíc srovnané, a pak ho uhladí do komínku, ono se v těch komíncích tak nějak vyžehlí. A vzpomínám si, jak mi to bylo proti srsti, jak jsem to vůbec jako nechtěla vyzkoušet, protože u nás doma moje maminka žehlila až na ponožky, ty teda nežehlila, tak žehlila úplně všechno. Takže chvilku mi to trvalo, ale pak jsem na to taky přišla a dneska žehlím výhradně, dá se říct, kapesníky a utěrky do kuchyně, takže to je všechno, co žehlím. A teda svoje sukně, nebo občas nějakou košili, a tak to je výjimka. Prach utírám málo. Naštěstí máme takové místo k životu, kde se tolik nepráší, takže v obyváku se přiznám, že utírám prach třeba jednou za měsíc, někdy i za déle. Takže se k tomu klidně přiznávám, abych tě inspirovala k tomu překonat nějaké představy, že jako nesmí prach jako být na poličkách. A jednou mě pobavila jedna vědomá žena, která říkala, že když jí doma leží prach, tak ona leží s ním. Takže můžeš si to taky tak jako přeorganizovat v rámci svých priorit, jestli není přínosnější si dát nohy nahoru, odpočívat, věnovat se sám sobě, nebo ten čas věnovat něčemu, co tě nabíjí, co ti dělá radost, než teda třeba utírat prach, když tě to třeba úplně taky nebaví. Samozřejmě pokud někdo rád uklízí, jsou lidi, kteří se v tom vyžívají, dělá jim to radost, tak to vůbec jako neříkám, že by neměli dělat, naopak. Ale myslím si, že to asi není úplně většinová záležitost. No a taky část úkolů mají naše děti, které mají své jasně dané každotýdenní činnosti, které vykonávají v rámci společného soužití, takže taky značnou část toho minimálního úklidu zastanou. Takže ten úklid skutečně mi zabere minimum času a tím mnoho ušetřím, protože pokud bych měla každý týden vytírat všechny povrchy, tak u toho strávím 2 hodiny třeba. A pokud vytřu jenom ta nejnutnější místa, nebo třeba jednou za 2 měsíce, tak ušetřím spoustu hodin. Takže rozhodně nejsem žádná špindíra, ale vnímám, že taková trošku jako svobodnější domácnost, kde se můžou občas povalovat nějaké věci, kde nemusí být úplně podlaha na jedení a kde může být třeba i prach a drobečky nebo nějaká smítka, tak si myslím, že to rozhodně nikomu zdraví nepoškodí. Naopak, ukazuje se, že takové ty vypiglované, vydezinfikované domácnosti jsou velmi nepřirozeným prostředím pro člověka a že přispívají potom k výskytu třeba alergií nebo autoimunitních onemocnění, protože ta imunita prostě se nesetkává s těmi nejrůznějšími mikroorganismy a dalšími složkami životního prostředí a zahálí a pak prostě má tendenci reagovat nepřiměřeně. To se týká i soužití s domácími zvířaty, které je velmi blahodárné. My máme kocoura a samozřejmě taky chlupy od něj nacházíme, ale taky to nějak nepřeháníme s tou hygienou. Takže můžeš ušetřit, hlavně pokud si žena, spoustu času úklidem, můžeš postupně opouštět takové ty vzorce nebo představy, jak by měla vypadat tvoje domácnost. A samozřejmě je to nějaký proces a jde i o tom, jak zrovna si vyladěná. Mně se taky stává, že dlouho jsem v pohodě a pak najednou to přeroste nějakou mez, kdy už cítím, že teda už z toho nepořádku je tam celkem dost, tak pak prostě zakročím a uklidím to nárazově. Jo, takže zkusit opouštět představy, jako, že je nutno mít všude úplně dokonalý pořádek, protože dokonalost nebo honba za ní
je celkem velké téma a myslím, že bychom ho měli hodně, hodně, hodně opouštět. To se týče i dokonalosti ve všech ostatních sférách, kdy někdy stačí, když ty věci jsou dobré a nemusí být úplně nejlepší, protože často potom do toho vkládáme příliš mnoho energie v některých oblastech, kde to třeba ani není nutné, takže i tam můžeš trošku přehodnotit, jak ty věci dělat, jestli je nutné skutečně, aby to bylo dokonale. Jo, taky hodně času šetřím na zahradě, máme zahradu, kterou pečujeme, takže já třeba na podzim nehrabu listí vůbec, protože je to i v souladu s přírodou, protože listí přikryje trávu, přikryje rostliny, záhony a půda tak snadno nepromrzne a také se tam mohou schovat nejrůznější brouci a další hmyz. Samozřejmě pokud nám to navané někam ke vchodu, kde to překáží, tak to uklidím, ale nechávám listí úplně svobodně, aby leželo na zahradě. Nemám z toho žádné pnutí, že tam nemám prostě anglický trávník zametený a schrbaný. A naopak to má takovou hezkou atmosféru, ta zahrada. Jo, taky neplevelím nějak jako důkladně. Pokud si tu zahradu vytvoříš tak, aby ten porost byl co možná nejvíc zapojený, to znamená, že ty rostliny jsou u sebe tak, že tam není příliš mnoho volné plochy, která by mohla zarůstat plevelem, tak ušetříš taky spoustu času a já třeba plevelím zahradu tak dvakrát ročně, pak samozřejmě občas nějaké místo, ale úplně minimálně. Jo? Takže taky cesta k přírodní zahradě, nastýlání záhonů nebo kolem rostlin. Taky nebudujeme anglický trávník, aby byl prostě tráva na pár milimetrů. A necháváme tam trávu celkem narůst, tak aby to pak teda sekačka nějak pobrala. A část toho travního porostu necháváme úplně celý rok růst, jak si to chce. Takovou jakoby louku si tam děláme. Je to i pro hmyz a tím taky jako nemusíme sekat takovou plochu, i když ta zahrada není nějaká velká, ale i tak je to nějaká úspora. Takže úklid, zahrada, pokud máš, tam můžeš najít spoustu prostoru, kde ušetřit čas. A taky můžeš zvážit, jestli třeba všechny společenské aktivity, které máš, ti přinášejí radost, jestli někam nechodíš jenom z povinnosti nebo z pocitu, že by si měl. Jo, nebo vidím, setkávám se s lidmi, vidím, že jsou hodně takový uštvaní, už jako stažení, pořád někam běží a pak mi říkají, no, vlastně, že musí, no, že teď ještě jako si jdou zacvičit, jo. A když vidím, že by jim nejvíc prospělo, kdyby si prostě někde lehli na gauč, tak vlastně se zbytečně honí, mají pocit, že to cvičení je nutné, samozřejmě pohyb je v pořádku, je dobře, ale pokud prostě máš pocit, že už jako jedeš na rezervu, jsi uštvaný a nestíháš vůbec odpočívat, máš i málo času na spánek, tak si myslím, že rozhodně vynechání cvičení ti jenom prospěje. Nebo nějakých jiných aktivit, nebo společenských, že jo, návštěv. Já třeba si hodně vybírám, s kým se setkávám. Nějak mě to teďka táhne víc do uvnitřňování, takže nejsem nějak jako hodně společensky aktivní. A nesetkávám se s lidmi, se kterými prostě necítím nějakou větší rezonanci, takže i tam je nějaký prostor přebrat si priority. No. Pak samozřejmě práce, to je velké téma. Já mám třeba tu výhodu, že se to tvořím svobodně, tak aby mi to vyhovovalo, abych měla dost času i sama na sebe. Takže já třeba v rámci svých osobních služeb v tuhle chvíli si nedávám víc jak jednoho člověka na den, takže mám dost prostoru potom zase se vrátit zpátky k sobě, abych se zase pročistila, zakotvila, abych to všechno si zpracovala a abych pak byla pro toho dalšího člověka zase
co možná nejvíc čistá, zakotvená a abych mu mohla přinést tu nejvyšší možnou hodnotu a zároveň, abych samu sebe nevyčerpávala, protože já mám poměrně velkou potřebu času, kdy se zpracovávám věci, které jsem prožila, velkou potřebu zakotvování a ten čas prostě pro sebe potřebuji, takže si ho vytvářím. Pokud pracuješ někde jako zaměstnanec, tak je to samozřejmě horší, ale taky asi by se možná někdy mohly najít nějaké cesty. Jo. Teď trošku malinko odbočím, ale myslím si, že to s tím celkem souvisí, že vlastně v rámci té průmyslové revoluce se vytvářelo spousta strojů a s tou představou nebo záměrem, že to lidem ulehčí práci a že potom nebudou muset tolik pracovat. Což by zákonitě vedlo k tomu, že budou mít víc času na odpočinek, na jiné věci než práci. No a co vidíš dnes? Všude je spousta strojů a naopak lidé jsou těmi stroji zotročeni, protože ty stroje jsou drahé a ti, kdo je vlastní, tak je chtějí využít. Takže se třeba vyrábějí cukrovinky i v noci, lidé chodí na směny proto, aby vyráběli čokolády. Jo, to už je opravdu hodně vzdálené naší přirozenosti a tomu, proč ty stroje vlastně vznikly. Takže myslím, že v tomhle rozhodně potřeba vzít zpátečku a hodně ubrat a skutečně vytvářet směnný provoz jenom tam, kde je to nezbytně nutné z podstaty, jako třeba v nemocnicích, že jo, nebo v rámci sociálních služeb, domovech důchodců, v rámci potom policie, záchranky, že jo, a u hasičů a tak dál. A myslím, že není nutné, aby teda lidi v noci pracovali a vyráběli čokoládu. Jo. Takže to je jenom tak jako na okraj, ale tak ukazuje to vlastně trošku to, jak jsme se vzdálili té přirozenosti a ty životy vnímám, že máme dneska hodně složité a je potřeba je zjednodušovat. Takže zkus se zamyslet nad tím, co ve tvém životě, pokud chceš samozřejmě, by si mohl třeba opustit nebo tomu dát menší prostor nebo něčeho dělat míň, tak abys měl víc času sám na sebe, na odpočinek, na zpomalování, na to, co ti dělá radost. A to zpomalování samozřejmě z podstaty bere víc času, když děláš věci pomaleji, ale není to tak úplně vždycky nebo na 100%, protože někdy, když věci děláš příliš rychle, tak se můžeš být taky roztěkaný. A když zpomalíš, tak to paradoxně může vést k tomu, že za kratší čas uděláš víc. Takže můžeš tam vidět i tenhle potenciál. Tak, to asi k tomuhle tématu jako nastínění. Samozřejmě každý se musí sám podívat na svůj život, kde je ten prostor třeba pro to, kde může dělat míň a získat víc. Tak ti přeju, ať se ti v tom daří. A ještě mám jenom takový malý dodatek. Vytvořila jsem takovou malou anketu na tomto YouTube kanále. A jsou tam různá témata, na která tvořím. A můžeš tam zakliknout, která z těch témat tě nejvíce zajímají. Protože mě ta inspirace chodí opravdu hodně a vůbec nejsem schopná to zhmotnit všechno. Když celkem toho zhmotňuji dost, ale tak je to pořád mnohem méně než toho, co mi přichází. A takže to znamená, že vybírám z toho, co mi přichází, ta témata, která se mi jeví jako třeba nejdůležitější nebo ta, co mě nejvíc tlačí. A budu ráda, když se budu moci dozvědět, jaká témata zajímají právě tebe. Takže pokud se ti ta anketa ještě neobjevila, většinou se tyhle ty příspěvky komunitní zobrazují hlavně na mobilech, takže pokud chodíš na YouTube
přes počítač, tak se můžeš podívat, když vlezeš na můj YouTube kanál, tak tam nahoře je takové menu a tam najdeš komunita, tuším, že se to jmenuje. A tam ta anketa je, takže se můžeš zúčastnit a můžeš tam zakliknout témata, která tě zajímají. A pro mě to bude jistým vodítkem k tomu, co třeba zrealizovat, zhmotnit a pustit do světa. Tak jo, měj se pěkně. Ahoj!